Máme tu další příklad z minulých let z přijímaček na střední školy. Je to příklad na výrazy, který jsme společně projeli v těch teoretických videích. Pokud nemáte tu potřebnou teorii, mrkněte se na prvních 10 videí s tím modrým pozadím a to jsou ty videa, které probírají všechny ty výrazy, které budete potřebovat. My se teďka podíváme na tenhle ten příklad, který zní: umocněte a zjednodušte. Výsledek bude bez závorek. My si tady ukážeme oba dva ty postupy, které můžete použít. Jaký použijete, je čistě na vás. Ten první postup využívá vzorečku, který asi znáte, doufám, že znáte, je to a minus b to celé na druhou. Vzoreček a minus b to celé na druhou se dá rozepsat do podoby a na druhou minus 2ab plus b na druhou. Takže my ho teďka budeme aplikovat. My víme, že to naše áčko je vlastně ty 2/3 a, jo, to sedí na tom místě v té závorce, takže 2/3 a je vlastně to naše áčko a my ho musíme přepsat na a na druhou nejdřív. Takže 2/3 a to celý na druhou. Já to tady napíšu vlastně tímto stylem, že dáme 2/3 a to celé na druhou. Jo, velmi mechanicky prostě přepsaný. Pak máme minus 2ab, takže napíšeme minus 2krát, to áčko máme jasný, 2/3 a. A co je toto béčko? No, to naše béčko je přece ta trojka. Tady ta trojka, takže my místo toho béčka napíšeme tu trojku. Takže tady to bude ještě krát 3. A pak je plus b na druhou a to béčko je zase ta trojka, takže to bude 3 na druhou. Naschvál to počítám takhle postupně. Vy to potom už budete dělat mechanicky trošku rychleji. 2/3 a na druhou, tak to je vlastně jako 2/3 a krát 2/3 a. 2/3 krát 2/3 je čitatel krát čitatel, to je 4. Jmenovatel krát jmenovatel, to je 9. Nahoře bude 2x2, dole je 3x3. A áčko se nám tam objevuje 2x s násobením, takže je to a na druhou. První člen máme vyřešený, a na druhou. Pak máme minus 2ab, což vynásobíme, je to 2x3 je 6 a 6x2/3 je vlastně 12/3. Takže to bude minus 12/3 a. Jestli nechápete, co jsem teďka udělal, tak je to jenom 2 krát 3 je 6, to je vlastně 6 jednin a to vynásobíte. 6 jednin krát 2/3 je 12/3, protože jdete 6 krát 2 je 12 a dole je 1 krát 3 je 3. No a potom je tady plus 3 na druhou a to je plus 9. 12/3 my potom můžeme ještě zkrátit na 4, jo, protože 12 děleno 3 je 4, takže místo těch 12/3 napíšeme 4 a máme výsledek. Druhá možnost toho výpočtu počítá s tím, že si ty závorky napíšete dvakrát vedle sebe, 2/3 a minus 3 krát 2/3 a minus 3 a tímto stylem, protože to je vlastně ta závorka na druhou, tak když je něco na druhou, tak to máte dvakrát vedle sebe a násobíte to. A teďka vlastně budete roznásobovat. 2a na druhou krát 2a na druhou je 4/9, 2/3 a, pardon, 2/3 a krát 2/3 a je 4/9 a na druhou. Jo, a jdete tady tím stylem postupně, každý s každým. A když to dopočtete, tak vám to zase vyjde stejně jako ten náš první výpočet. Jo, určitě si to vyzkoušejte oběma metodama, jaká vám bude vyhovovat, tu používejte. Mějte se hezky, doufám, že vám video pomohlo v pochopení, jak počítat tady ty příklady. Je to teda použití vzorce a minus b to celý na druhou, respektive to můžete roznásobit závorkově. Jde o to, abyste uměli násobit zlomky. Pokud vám zlomky dělají problém, tak jsou to zase ta bílá výuková videa v 6 teoretických lekcích, které dohromady mají asi půl hodiny, pochopíte celou tu teorii. To by bylo teda všechno k tomu. Mějte se hezky, kdybych měl něco vylepšit v těch videích, určitě dejte vědět. Zatím.